Zdravíčko přátelé, tady je Matrix XXL, vítám vás u druhého Let's Play ze hry Gothic. Zprvu vám chci říct, teď vlastně včera Gothic nebyl, protože jsem měl s Gothicem takový problém, nešel mi načíst save, prostě ani jeden save, šla spustit vždycky jenom nová hra, ale savey nešly načíst, nevím z jakého důvodu tohle se dělo, ale teda musel jsem odinstalovat, dát pryč úplně celou hru a všechny mody, nahrát znova a už to naštěstí jde, jsem si oddychnul, dokonce myslím, že funguje i teselace, jak se tady dívám na ten shooter, tak je vyteselovaný, to poznám podle toho, že prostě ty polygony jsou zakulacené, takže a to jsem ani nic nemusel dělat. A i to ukládá to rychleji všecko, snad už to půjde všecko OK. Tak co já chci, já tam vidím jeskyni a v tom jednoho typka. Já teda to typka mám v jednom úkolu, já ho mám najít, ale já ten úkol ještě nemám. Tak, a ty jsi poslední kryso zmrt. Tak. Jeden mi dal, sice na frak, dokonce jsem si všiml, že aj ty flákoty a takhle masa vypadají jinak. Což bych řekl, že používám novější mod, předtím jsem používal nějaký starý. A i to ukládá rychleji, jak jsem říkal. No, co vám teda dneska budu chtít předvést jako první, co jsem si tak nějak naplánoval v hlavě, je to, jo, vezmeme tady teda, tady je mrtvý strážce a on má u sebe přívěšek, jo. Jo, nek. Mám obranu proti zbraním 5. Tenhle ten přívěšek, nebo co to je, prostě musím jednomu týpkovi ve starém táboře dát, ale bohužel nevím, kdo to je. Takže já teda, co můžu udělat, je, že si ho teď nasadím a pak mu ho asi odevzdám nebo něco. Nebo si ho asi budu moci aj nechat, uvidím. Rozhodně je to jeden úkol, díky kterému mě vlastně do nového, teda do starého tábora přijmou jako stína. Takže já jsem měl na programu to, že vám ukážu, jak rychle vydělat těch 1000 nugetů, které chce po vás Torus, aby vás pustil, jo. Takže, co budu potřebovat? Budu potřebovat páčení zámku. Hey, you. Co je? I don't think I've seen you here before. No wonder, I've only just got here. Then watch out. The outside world is pretty dangerous. You're only safe inside a camp. OK, tak to je jasný. Že si budu dávat pozor. Pak tadyhle, vlastně tadyhle, tohle je, tuším, západní brána, nebo jaká? Severní nebo západní, nevím teď. A tadyhle stojí jeden týpek, jmenuje se, vlastně už ani nevím, jak se jmenuje, ale chci jeho zbraň. Jo, tadyhle je takový příbytek, kde si můžu ukládat úplně všechno, kde můžu spát a nikdo mě nevyhodí. Tadyhle v téhle hře totiž má každý... To zní dobře, já mám jeden paklíč? Počkej, já mám jeden paklíč. Tadyhle nikdo nebydlí? Paklíč se zlomil. Počkej, já to nahraju. Proč se zlomil? To zní dobře. Paklíč se zlomil. Já to takhle řeším vždycky, když mám jeden paklíč. Takhle. Pak když se zlomil. Ono je důležité si zapamatovat, vlastně já musím mačkat D a A, že? Takže Dčko, Ačko, Ačko, Ačko. Třikrát Ačko, jo. A je tady mana, teda esence hojivé síly, flákota a další krumpáč. To je jedno. Tadyhle je truhlice, kterou mi nikdy nikdo nevykrade, lůžko, na které mi nikdo nikdy nelehne, takže si vždycky tadyhle můžu prostě přijít a když chci prostě přečkat noc a takhle. Ale jelikož je noc, já vám ukážu, jak si rychle vydělat těch 1000 nugetů, doufám, že 1000. Tady jsou žravé štěnice, jak slyšíte. Tady tenhle ten, jo, tady tenhle ten žebřík je buglej, na něho nejde prostě pořádně vylézt. Jsou už žravé štěnice, já jim zatopím hned. Pojďte. Ono to je těžké je sejmout, protože on mácha hodně nad nima, je jenom náhoda, že je sejmu, ale ještě jsou bugle ty štěnice! Pojďte. Ty vole, to snad není možný. Hej. To je vaše taktika? Taktika přežití?
protože já budu mít úkol pro kuchaře ty štěnice odsuť dostat. Dostat jejich maso. Jako já už mám maso ze štěnic, nebo možná už jsem je dokonce to maso zežral. Ty vole, tak to je. Kašlu na ně. Je noc, jo lidi, je tam ten žebřík je buglej, tak já si to tady potřebuju obejít. To co slyšíte, je to co jste slyšeli, to byl ten kuchař tam někde, ale mě teď zajímá jedna jediná věc. Nevím teď jestli je to tady nad arénou, ale mělo by. Já si tady opeču teda ještě maso, které mám. Samozřejmě musím zase klikat Včko pořád do kolečka, abych opekl úplně všecko. Takhle rychle kurňa nepeče vůbec nikdo na světě, jenom já. Tady, když jdete nad arénu, tak tadyhle má sídlo kovář. Ano, ten tady ková. Kovář. Jmenuji se, to je tady tenhle, se ne. Kopáč. A Huno, to je ten kovář. It looks as if you knew what you were doing. Nobody ain't complained yet, but that would be a bad idea anyway. Every idiot here needs a sword, and that is what they get from me. How long does it take you to make one blade? That depends. I'm as fast as a hurricane with simple swords. Of course, only on condition that the price motivates me. A freak like Whistler usually has to wait longer for his toy than other people. Why? Doesn't he pay enough? No, on the contrary. He gave me 150 ore for his last sword. The guy is into ornaments and girly stuff like that, and of course that's not cheap. Hey, you ain't curious at all, are you, pal? Ano, jsem velmi zvědavý. Kurňa už mě sere, jak tento tam kurňa pořád brousí, to je hnusnej zvuk. I'd like to try working here as well. Ah, but don't you think that you can make great blades? What do I have to do? Okay. Take the steel and hold it into the fire. Then you have to lay the red hot steel across the anvil. When you're finished, you put the hot blade into the water bucket over there to temper it. The cooled blade finally has to be sharpened on the grindstone. I see. However, you'll need some things for that. I could sell them to you. Okay, takže tenhle ten mi může prodávat. Hej, už mě to sere. Musím se podívat, co on tady má. Ano, má tady kovářskou výbavu. A tu já chci, lidi. Hej, už mě to sere. To je hnus. Já pojedu trochu dál a zkusím se tady vloupat do nějakého... Tady, hele, třeba tady je lůžko, já budu spát. A budu spát do půlnoci. Hey, you! Jo, já vím. Neboj, už jdu pryč. You've been lucky there. Takže teď všichni spí a doufám, že aj ten blbeček, co to tam brousil, jo, všichni spí. A tady se bugla, tady se to takhle všecko buglo, jo? Tady je kovářská výheň, nádoba na vodu, to všecko teď budu potřebovat. Ale co mě zajímá, je tady tahle bedna. Já si to uložím před ní, protože neznám kombinaci, jak se do ní dostat paklíče, mám jeden ten paklíč. To zní dobře, takže jde. D, dvakrát D, a pak klíč se zlomil, takže loadnu hru. D, A, takže D, A, ne, co je? D, A. Tak a tadyhle je surová ocel. Ty máme 20 a jsou tady ještě dva meče. Primitivní meč, které se hodí, můžete se tím hned vybavit. Což je asi úplně na začátku, když tady jdete, úplně to nejcennější, co... Jo, potřebuji ještě 10 síly na to, abych vůbec mohl... Já se podívám na staty, ano, já mám sílu jenom 10. Takže to je úplně jedno. Mám teď, mě šlo o tu ocel. Mám 20 té oceli a z té 20 oceli vykovám nějak 100 mečů? Nevím to jistě. Nebo 50 mečů by to mělo být. Takže co potřebuju? Vložit to do výhně. To udělám takhle. 1, 2. Bude to trochu déle trvat, lidi.
že všechny ty ocele vlastně postupně vložím do výhně. Je to práce, vyžaduje to trpělivost trošku, ale to vůbec nevadí. Prostě poznáte, že máte všechny ty... všechny nažhavené tím, že prostě už nebude co žhavit, on už to přestane vkládat ty... tu ocel. Je to hodně nadlouho, je to prostě nadlouho, myslím, že tady skysnu hodně dlouho. Nevím proč, ale prostě... u téhle z té hry prostě mám 40 minut na let's play a mě to úplně strašně rychle utíká tadyhle u téhle z té hry. Tak, už nemám co. Takže, teď udělám to, že vezmu kovadlinu, tohle to půjde rychleji. Tak. Držím levý a pořád jenom mačkám dvojité V. Tak. Takhle to všecko postupně... Dělám strašný hluk. Dělám strašný hluk a nikoho tím nebudím. Tamhle je pan kovář a tomu je úplně jedno, že mu tady kurňa... Tak mu je to jedno, že používám jeho vybavení. Takže, teď jsem to na kovadlině sklepal. Teď to potřebuju všechno... chladit tu ocel, protože už je vyklepaná. Dobrý. A teď na brousku všechny ty čepele vybrousit. To je poslední krok. Tak, a je to. Tak, teď se podívám, mám tady šíleně moc mečů, jo. Asi jsem možná řekl špatně, že jich je 50, asi by jich mělo být 20 prostě, jo. Tak jo. Jde o to, že já se teď vyspím a to udělám tadyhle v té schátralé boudě. Jelikož mě každý asi bude chtít vyhodit, nebo zkusím prostě... Hey there. Make your... Nevím. Vy řekl, že ti to bude úplně jedno. Hey there. Jo, pohoda. Hey, you. Lucky there. Ano, dneska je můj lucky den. Přes noc jsem tvrdě makal a teď... Kde je ten kovář? Kovář už ková, Huno. Ahoj, Huno. I'd like to buy some. OK. On tady má totiž další. Další rozhavenou ocel, která stojí 64. Jo. Já bych ho mohl klidně zmlátit. A já to zkusím, nechci prodávat tu ocel, ještě jsem to nikdy neskoušel. Are you... Počkej, já se podívám, jestli on je... Ne, hej, on se nehýluje, on se nehýluje. On se nehýluje. Já teď počkám, až stanu ze země. Pojď, stavej! Jo, ono to trvá taky trochu díl, samozřejmě. Já si to uložím, ne, já se vyhýluju, uložím si to. Tady dvě bodůvky. Mám tady otrokův chleb, který přidává asi nejvíce zdraví z hub. To si pamatujte. Asi to uložím ale tím, že to uložím tady, takhle nějak. Vezmu ten starý meč zpátky. Doufám, že se nechce teď healovat. Stojí na místě jako krete, nevadí. Hele, já tady mám sekeru, která má za 13. The fate! Order! Co to děláš? Just strike back! Put the weapon! Huno! Try that again! Tak to se mi nepodařilo. Já potřebuji toho kováře tady udržet. Put the... fight! Nice. Ty vole, to jsem nechtěl. Potřebuju ho sejmout, já ho potřebuju sejmout, Huno, nech se sejmout. Oni mi
jako ostatní nic neudělají. Nevím, co teď, jestli po mně budou střídat archeři. Ale on zdrhá. Já ho teda budu zkusím ho pronásledovat. Teď by mi nikdo nic neměl udělat, prostě on vyběhne z města a já ho tam dorasuju. Vezmu mu úplně všechno, co má u sebe, a pak si z toho pevně vychovám hodně mečů. Je to úplně legální, lidi, protože nikdo nikoho nebude zajímat. Prostě tenhle ten týpek prostě mi nic neudělá, nic proti mně nikdo mít nebude. Akorát tady je mut někde. To je takovej týpek, který vám pořád je v patách. Snad vyběhne z města. Ne. Jo, takhle, když vytáhnete zbraň, tak vás prostě Torus pustí dovnitř. Tak to jsem vážně nechtěl. Takže Huno, nevím. Hej, kašlu na to. Dobře, teď potřebuji jít za obchodníkem, je tady Fisk. Kašlu teď na Huna, já ho pak zmlátím asi v jeho chatrči. V noci. To je jedno, ten bude moje zasobárna peněz. Si tady skočím dolů. Teď potřebuji jít za obchodníkem Fiskem, s kterým jsem mluvil v předchozím díle. Tadyhle je, ano, Mordrak, ten prodává dobrou zbroj, kterou si můžu koupit, ale já si myslím, že by bylo aj vhodnější tu zbroj si získat zadarmo. Tadyhle je Fisk. Tady uložím. Který má mimochodem taky hodně cenou truhlu u sebe doma. Show me your good. Takže má tady 200 rudy, což se hodí. A já teda mu prodám takhle ty zbraně. Problém je těch obchodníků, že oni mají opravdu jenom 20 rudy a já si vezmu aj 10, teda jenom málo rudy. Já si vezmu aj 10 paklíčů. Tak. Souhlasím. Co má za zbroj? Ano. Má tady lehké kalhoty kopáče a kalhoty kopáče. Ale já to nechci. OK, takže asi nějak takhle, prostě díky tady těmhle mečům si můžu vydělávat. Takže, abych... Jo, Dexter mě zastavil. Hey, I traded swamp weed and potions from the sect camp. Do you want something? What is swamp weed? New here, are ya? You can smoke it. Very relaxing for most of us. I want to join the camp. I want to become a shadow. Oh, you're looking for a chance to prove your worth? Good. You can do me a favor. If you do it well, I'll speak up for you in front of Diego. What is it? In the sect camp, there's a man called Kalam, quite a big shot. One of the gurus of the sect. Kalam is an alchemist. He has the recipe for an effective healing potion. I'd like to buy the recipe off him. Then, I can produce it myself. But nobody can get near Cologne. And what do you expect me to do? The sect loonies are looking for new people all the time. You're new here. Just pretend you want to be recruited. Cologne is one of the gurus. That means he checks the new candidates. If you get in touch with him, try to get the recipe. Whether you want to pay for it or you don't, I don't care. OK, kolik mi to vynese? To by sounds mě zajímalo. Like a difficult business. How much is in it for me? At some point, Diego will ask me if you're suitable for us. Just guess what my answer will depend on. Aha, tadyhle je ten týpek, kterého já, když zmlátím, tak získám nejlepší meč nebo sekeru, kterou bych mohl sehnat tady v téhle kapitole. Zkusím ho pak zmlátit. OK, I'll see if I can get the thing. Jo. Show me your... I got the... Tenhle ten taky samozřejmě má u sebe rudu, takže mu prodám nějaké ty meče, ahoj. Je dobré si jeden ten meč nechat.
Takhle tomu všecko prodám. Má dokonce u sebe mapu kolonie, co to je? Proč to tak buguje? To je asi tím renderem. OK. Takže souhlasit a takhle prostě, když prodáte úplně všechny ty meče, samozřejmě ještě chce prostě vychytat to, jak zmlátit toho kováře Huna. Tak prostě tím prostě si vyděláte těch 1000 a může, to jestli teda nechcete se stát stínem. Já udělám všechny úkoly pro to, abych se mohl stát stínem a třeba ale se stínem nestanu, uvidím. Pak je tady ještě jeden stín, který hledá právě ten přívěšek. Já musím zjistit, kdo to je. A mně se zdá, že to tady tenhle stén. Že bych měl aspoň jeden už úkol. Jo, Whistler. Ten myslím on. Hi, I'm new here. What do you want from me? I want to become one of you. I want to join the camp. Looking for people to support you, eh? If you want me to have a word with Diego about you, you need to do me a favor. What kind of favor do you want? I want one of Fisk's weapons. He's one of the traders at the marketplace. You won't sell it to me. It's a broadsword with ornaments. I'll give you 100 ore to collect the weapon for me, but don't tell him about me. Why won't he sell the weapon to you anymore? We had a little argument. And? And that's all you need to know. OK, dobře, dej mi těch 100 nugetů a já snad to zkusím nějak ukecat. OK, give me the 100 ore nuggets. I'll get the thing. Here you go. Dobře, další otázky, odpovědi si nechej od cesty. A já jdu teda za Fiskem a aspoň jeden úkol už budu mít splněný, až se vlastně během celé doby jenom hantil Rudu. Počkej, já se podívám, jestli to náhodou nemá. Tady má jenom rezavý meč a samozřejmě to, co jsem mu prodal. Já, není to tady tenhle ten? Kopáčová poslušnost 20 a požadovaná síla jenom 10, což je mnohem lepší než tady tenhle ten primitivní meč, na kterou potřebuju taky sílu 20, ale má úplně stejné poškození. Budu o tom přemýšlet. I'd like to buy a sword, but not just a simple one. I'd like something more ornamental. I have one you'll like. The shadow who wanted to collect it won't be coming anymore. That'll be 110 ore. Interested? Yes, I'll take it. You got a good deal here. Nechtěl jsem mu říkat o tady tomhle s tom stínovi, protože on by mi pak udělal větší cenu a to jsem já nechtěl. Těch 10 nugetů obětuju, protože stejně si vydělám těma mečema a vůbec mě to nemusí srát. Fisk wants 110 ore for his sword now. And you want me to give you... I thought you wanted to have... Here! Jo, takže mám těch 10 nugetů stejně zpátky. Takže mám tvůj meč. I have your sword. Wasn't too hard, was it? Whatever. You do me a favor and I'll do you one. If Diego should ask after you, I'll speak in your favor. Until then, goodbye. Have a good time. Tak jo, have a good time. Takže jeden úkol by se měl hotovej, ale teď chci najít opravdu to, nevím, jestli kopáče nebo koho, který hledá ten necklace, který já mám už u sebe. How often have I told you bastards not to run through my hut? What's your problem? Leave me alone, man. Everyone's a problem with me. It all started when I built my hut. Don't build your hut close to the ditch, they said. But none of these bastards told me what would happen if I still did it. Ten má hlas jak požární siréna, do prdele. When I came back from the mine a few days ago, I had a second door. Those pigs, I hate them. I can't tell you how much I hate them. Now everybody runs through my hut. Every idiot. Tak kurňa, ty si, tak on to tady má tak postavené, tak kdo by tady neprošel? To je hovadina. Dívejte se na tu pavučinu tam v rohu. Jak je to jenom prostě textura, hola, natažená, prostě zatím je černé pozadí. What's your problem? Leave me, it all don't, but not when I close. Dobré, takže tenhle má prostě problém, tenhle ten prostě problém nevyřeším. Tady jsou dva kopáči. Zkusím sehnat někoho, kdo má jméno, protože...
můžu vlastně jenom s těma, co má jméno, kdo má jméno. Tady je Sly, co chce Sly po mně. New here, are you? I don't know your face. I'm Sly. I have a job on offer for a newcomer. Ah, super. You have a job for me? What is it? One of our guards has disappeared. Jo, he's called Nick. Ono. He might have gone over to the... You're new here, and you'll get around quite a lot, so keep your eyes peeled. If you find him, I'll speak up for you in the camp. Našel jsem ho, samozřejmě. Co mám udělat, aby si se pro mě přimluvil? What good will your speaking up for me do? If you want to join the camp, you need people to speak up for you. If I speak up for you with Diego, that'd be a great help for you. Okay. I'll see if I... If you meet Flip, where will I... His disc... Takže samozřejmě jsem našel Neka, našel jsem ho v té jeskyni úplně na začátku, jak pamatujete, takže... I found Nick. Mám úplně hotovej. Have you got any evidence for that? Ano. I found this amulet on him. Here you go. It was actually the amulet the whole thing was about. You're a clever guy. You might have had the idea to keep the amulet yourself, but you've made the right decision. If Diego asks me about you, I'll vote in your favor. Dobře, teď nevím, jestli mi ho nechal, teď jsem nějak se toto zamyslel a neposlouchal, nenechal mi ho, ajzl, slaj, ale tak přimluvil se u Diega. Co já teda udělám je, že chci, nechci utrácet za meč, ale utratím bod dovednosti a pár rudy za sílu. Já vám doporučuju, vždycky když máte u sebe nějaký meč, nebo chcete mít nějaký meč, na který nemáte potřebnou sílu a tak dále, can you? Yes. Tak si vždycky tu sílu a takhle vylepšujte, jo, on chce jenom znalostní body. Mám 5. A dalších 5, okej. Okay. You are strong. Come back soon. Tak, take it. Teď mám 20 síly, takže konečně už si budu moct tady ten primitivní meč. Prosím, vyhodil meč. Vždycky, když chcete nějakou zbraň a nemáte prostě na ní sílu nebo cokoliv, obratnost nebo takhle, tak doporučuju si to vylepšit jenom do toho, co potřebujete, jo. Jo, samozřejmě tadyhle je ten fígl. Je prostě Thoru z vás tam nepustí. Ale když máte tasenou zbraň, tak vás pustí všichni všude. Tak, a jste tady. Takhle můžete úplně jednoduše odevzdat ten dopis mágům ohně, ale já to teď dělat nebudu. Já si tady prostě projdu, já to udělám legálně, jo. Tohle to udělám legálně. Pak je tady ještě jeden týpek, kterému můžu prodat zbytek zbraní, a to je tady tenhle ten... Buď je to Stone, teď nevím, anebo tady tenhle ten stín. Skip. What do you do here? I take care of the guard's weapons. Do you sell weapons? Only to Gomez and his men. Thor has sent me. Oh? He wants me to do something for him that none of you can do, you see? Yeah. And I suppose he has nothing better to do. Why don't you go? You bet I will. But not... I don't know who let you in. Ha, on mi prostě... Aha, tak on mi nic nechce toto. Nic mi nechce prodat, to je škoda, protože... To je jedno. You're the smith, aren't you? That's right. Protože nejsem vlastně ještě přijmutý za stína, tak on mi nic nechce prodat. Do you sell weapon? Skip deals with the weapon. What kind of armor have you got? Only armor for guards. And you're no guard. So you have to get your armor elsewhere. Aha, nikdo tady se mnou nechce mluvit. Já to uložím a zkusím zmátit tady tohle z toho typka Skipa. What do you intend? A. Tak tohle to bylo asi na mě trochu moc. Dobře, tak nic. Ještě se dá jedna věc. Haha. Lidi, pokud tadyhle budete, já zkusím prostě vyprovokovat nějakého strážného. Tak. Teď oni po mně všichni půjdou. Ale já tady skočím dolů a oni skočí za mnou. Tak. Ne?
Oni by měli skočit dolů. Pojďte. Pojďte. No. To jsou blbci. Nevím, jestli ten tam ten po mně bude pálit. Jo. Tak to bylo dobrý. Hlavně nezabít prostě někoho, kdo je důležitý. Má u sebe meč. Ale on má u sebe už jenom ten primitivní meč, no nevadí. Chudák strážce. Bohužel, dopadlo hodně blbě. Buď ti země lehká. Já to ještě dokončím. Ne, on už je úplně mrtvej. On je mrtvej úplně. Dobrý. Na tvojí mrtvolou pohoduji. Když ti nikdo nevystrojí pohřeb. A je truhlá. No to je teda dobrý. Do té truhly si můžu tak možná něco schovat. A žravá šinice. Ona už je mrtvá? Není. Potřebuju... Jo, zabíjet tady ty žravé štěnice. Já vám hned ukážu další úkol. Tam to už je mrtvá, tady ta lensta tady, jo, dobrý. Ušla konečně zabít. Pecka. Tak jo, uložím hru. No nic. A je, po mně pálí ten archer. Dobře. Co ty tady děláš? I'm new here. Who are you? I'm Kareem. You must have just been booted in here, or else you'd have heard of me. I'm the best fighter this damned camp has ever seen. Step aside. Dobře, tak tohle je nejlepší fighter. To zatím nepotřebuju, tady samozřejmě v aréně si taky můžu vybudovat čest a slavu, na které můžu postavit to, že oni mě přijmou do tábora. Tadyhle je ještě jeden týpek, hodně skrytý, jmenuje se Fingers. Už jenom podle toho jména prostě je to někdo, kdo vás naučí samozřejmě loupit. I want to become a shadow. So? Can you help me? I wouldn't know how. I'm looking for somebody to teach me something. Why have you come to me? Diego sent me. You should have said that before. If you want to join the camp, it's an advantage to be a good fighter or thief. If the influential shadows in this camp test you, they'll give you tasks you'd better not get caught doing. That's why the way of the thief would be a good start to you. Incidentally, I'm the best thief in the whole of the old camp. Ano, Diego chce, abych se něčemu naučil a poslal mě tadyhle, že mám zkusit Fingersa, tak samozřejmě You wouldn't speak up for me in front of Diego, would you? Depends. If you demonstrate that you've learned something as a thief, we could make use of you. How am I supposed to do that? Learn a thief's skill. You need to become more skilled in sneaking around, pickpocketing or opening locks. Then you'll have my vote. OK, to není úplně tak špatný nápad. Takže samozřejmě plížit, ne, plížit, nevím jestli, ale zkusím, teda otevírání zámku by se mi hodilo. How can I improve my lockpicking skills? You'd like to know that, wouldn't you? Above all, if you're a lip... Dobré, díky. Takže dám zpět a samozřejmě teď už by se za mě měl přimluvit. You wouldn't speak up for me in front of Diego, would you? Yes. You've learned something which makes you quite useful to us. We can make use of skilled thieves in this camp here. You'll have my vote. Tak, super, takže už mám třetí úkol vlastně, nebo druhej? Druhej. Tak, super, druhej úkol a pak tadyhle ještě někde, ale já ho budu muset najít, myslím, že tady. Ne, ne, tady ne. Nevím, jestli ten archer po mně pořád bude pálit, celkem mě to znervozňuje, jestli tam po mně půjde. Jo, tadyhle je kuchař, který po mně chce nějaké ingredience. How's things? Not bad. If you can cook well, you have many friends here.
Would you like some of my rice stew? Thanks. You could do me a favor. Huh? What can I do for you? You must be used to good food. I have a new recipe. Meat bug ragu a la snaff with rice and mushrooms. You can have as much as you want, but I still need 3 meat bugs and some hell mushrooms. 5 should be enough. Jo, proto jsem bral i ty houby. Sounds good. Then go and see you get me the things. The last one I sent just hasn't come back. Must have deserted to the new camp. Dobře. Já už jsem samozřejmě ty houby nazbíral, dokonce ty žraveštění, co jsem pozabíjel, takže už se nemusím ptát na nic a rovnou mu to můžu předat. I have the things you wanted from me. Good. I just have to add them. Then the stew will be ready. Wait. Jak se to tady všecko prostě duplikuje a to asi prostě, jo, tadyhle je mut, kolem něho nechoďte moc blízko, protože ho se pak nezbavíte, to je prostě týpek. Samozřejmě vždycky můžete tady zajít za Diegem a zeptat se, co vaše váženost v táboře, vážnost. What about my esteem within the camp? On vám řekne, co už jste udělali. And Whistler told me the story about Fisk. Well, if I was you, I would have taken the ore and cleared off. But anyway, he thinks a great deal of you. Sly told me that you found Neck. He seemed to be really content. Fingers told me that you've already learned a bit, but he thinks you can still improve your skills. I really need to talk to Dexter. He's using you for his own business. But there aren't any rules for the test. If you manage that, get on with it. Dobrý, samozřejmě poslal mě do prdele. Dexter, teď ani nevím, kde najdu Dextra. A tadyhle je někdo, kdo se jmenuje Grim, ještě se ho zeptám. I am new here. Just arrived, have you? I'm Grim. Vlastní nezavazíš. No díky, že odcházíš. Ten debil. On se mi postaví přímo tady. What's life like here? Easy going. As long as you pay your share of protection money to the guards. What do I have to do if I want to get admitted to this camp? Well, first of all, you have to become a shadow. Therefore, you have to find somebody who supports you, somebody who explains everything to you and takes responsibility for you. If I was you, I'd try to keep close to Diego. I did it like that. He's quite all. He'll make you take the if you manage. What was your test of faith? I can't tell you, man. You have to be silent about things like that here. And how far have you got with your tests? I've already talked to Dexter and Sly and Fingers. Okay, Sly, Dexter, Fingers, jasně, mám to. Takže Fingers a Sly už jsem udělal pro ně úkoly. Tadyhle je Baltaran, ten by mě měl pak dovést do Bažin, do kempu v Bažinách. Tady je Sly. Já se podívám, jo, kolik mám? Mám 0 zkušenostních bodů, úroveň 2. Za každou úroveň myslím dostanu 10 zkušenostních bodů. Takže už jsem všecko vypotřeboval. A co chci dělat teď, to si asi promyslím už do dalšího let's playe, protože už já ještě teda zkusím jednou zmlátit toho našeho podařeného Herek. Co chceš, Herek? Hey, yo. Are you talking to me? I'm warning you. People like you can get into trouble awfully quick around here. And most of the guys they chuck in here are bastards. They think they can do what they like to you. Gomez wants some peace in the camp. That's why I'm asking you for some ore. Look on it as a kind of token. Ano, tady z vás každý chce vytáhnout prostě nějaké peníze, jenom aby prostě vám zaplatil jakože ochranu, akorát to vůbec není pravda. You mean you want me to pay protection money? No thanks. I can take care of myself. Have it your own way, kid. You see ya. Take care. Nepotřebuju tady žádnou ochranu, nikdy jsem žádnou ochranu nepotřeboval. I hear you've spoken of Bloodwind. Why? What do you want? Yeah, it was real cool of you to refuse to pay him protection money. It means we're all gonna have to pay your share as well. I'll make sure you remember next time he asks you. Nah! On mě chce zabít. Put the weapon. Boring fire.
try that again and you'll regret it. He has finished him off. No to si piš. On mě okrade o rudu, to já nechci. No nic lidi. Já se s váma rozloučím. Popřemýšlím, co do dalšího let's playe, do třetího tedy. Díky, že jste se dívali, trošičku rady a tipy jsem vám dal. Samozřejmě vy si to můžete všechno vyšperkovat, vylepšit podle sebe. Samozřejmě s některýma věcma potřebujete vyladit. Třeba jako zmlátit toho, toho kováře Huna. Potřebujete prostě na to mnohem lepší to. Jako skill nebo ne skill, prostě lepší, udělat si lepší prostor, aby prostě po vás nikdo nešel, abyste ho podařili sejmout. Ha, dějte se na tu úžasnou texturu. A úžasná textura té pavučiny. Je to prostě nedodělané. Tak jo, díky, že jste se dívali a u dalšího let's play ze hry Gothic se na vás těší. Samozřejmě hrdina je celý nedočkovosti od sebe. Čau čau.